Zdravíme tě, vítáme tě u dalšího videa. Dneska jsme přijeli do Hradce Králové, je tady s náma youtuber Datel a přišli jsme ho vyspovídat, jak na něho dolehla vlastně koronavirová krize, jak se ho to dotklo a jaký na to má vlastně celkově názor. Tak, můžeš se nám představit? Tak jsem youtuber, točím na YouTube už já nějakým šestým rokem bych řekl, něco asi takovýho, přičemž pět let už to děláme, jakoby, dá se říct, jako full time job, super. Práce, koníček zároveň. No, to je to jako jenom tvoje jediná práce, nebo máš ještě? Jo, ne, nic. Jasně, takže se věnuješ plně jenom tady tomu. Přesně, svému snu, to je nádhera. No, chtěli jsme se zeptat, jak jsi pocítil vlastně tu krizi nebo ty státní opatření? Dotklo se tě to, slyšel jsem, že jsi dělal moderátora a takové věci? Moderátora ne, já jsem myslel těma akcema, že jsme měli spíš jako přímo youtuberský akce. Jsou různý, že jo, já nevím, nechci tady jmenovat přímo někoho, někoho neřek a někoho ne. Ale jsou normální youtuberský akce, které se prostě všechny v podstatě zrušily. Ale z začátku, s čím jsem já vlastně přemýšlel, když to přišlo, jaký to bude mít na mě zásah, tak mě nejvíc asi v podstatě omezil třeba ten první lockdown, jak byl. Tak já hodně videí, jakoby některý youtuberi točí třeba čistě gameplay, let's play, že sedí doma v počítači, ale já hodně točím venku jako z terénu, různý challenge sportovní i a takhle. A to se vlastně tím úplně omezilo, že jo. Pak se to trochu uvolnilo, takže už se jakoby v začátku to znělo tak, že nemůžu jít ani na hřiště a udělat tam s kámošem 10 kliků, že jo. Ale pak jak se to uvolnilo to, tak jakoby už to bylo v pohodě, takže pak co nejvíce omezilo, tak jsou ty akce samozřejmě, ty se zrušily úplně. Takže to je, jestli se teď bavíme teda, jak mě to omezilo na příjmech, tak akce se vyrušily, což je nějaká část příjmu, který máme. Já ale na tom nejsem jako závislý, protože mám příjem, jak byl vlastně se samotného YouTube, do toho je, pak existuje merch, placený spolupráce s firmama, takže jako by tam je hodně povolené. No a těch se to třeba nedotklo tím, že ty firmy nemají peníze? To jsem chtěl říct, že to byla druhá věc vlastně, takže po těch akcích, které se zrušily, tak je vidět, že klienti, vlastně s kterými řešíme třeba reklamní kampaně, tak u těch menších je vidět, že mají menší budgety třeba na ty reklamy, a že jich třeba není tolik, no. A vlastně i samostatný YouTube vlastně funguje na principu toho, že jak tam vyskakují takový ty okýnka a reklamy a všechny tyhle ty věci, tak to jsou vlastně klienti, že jakoby firmy, dejme tomu, já nevím, Adidas, Nike, tak oni mají prostě různý rozpočty, který vkládají do těch reklam přímo na ten český trh. A podle toho já mám třeba za milion zhlédnutí tolik peněz, anebo tolik peněz, jo, prostě záleží, kolik ty inzerenti do toho vloží peněz. A je vidět, že třeba když byla ta první vlna, takže se do toho vkládalo méně peněz, takže plno lidí si řekne, že sledovanost, lidi jsou víc doma, vy jste úplně v pohodě, ale má to na to nějaký zásah, ale není to úplně nic jako razantního nebo úplně šíleného, že by se nám to zmenšilo třeba o 90%, to ne. Super. A to jsi třeba dělal přes tu karanténu, když byla, seděl jsi doma nebo jsi měl nějaký... Přes tu první. To jsem dělal přes první karanténu. Já mám pocit, že jsem byl doma jenom, no. Jakoby s přítelkyní jsme byli a koukali jsme furt jenom. Během první karantény jsem dokoukal asi během dvou týdnů celý Game of Thrones od začátku do konce. To jsem ještě neviděl. A playák máš? Cože? Playák máš? Jo, mám, ale moc toho nehraju. Ne? Spíš na počítači. No. No a jak jsi v kontaktu s těma ostatníma youtuberama, mají to asi dost podobně jako ty, že? Myslím, že všichni to máme úplně jako stejně, no, že mně přijde, že u těch jiných, nechci říkat umělců, ale říkat, že jsem umělec, jo, to, já to tak jako neberu, ale chtěl jsem říct třeba hudebníci, ty to mají pro mě třeba těžší, že tam jsou ty rozdíly o dost větší. Když se někdo začne živit těm youtubem, jako teď bereme youtubery, tak vlastně se mu vytvoří několik zdrojů příjmů, jak říká merch, placený spolupráce, příjem čistě z YouTube, akce a nazbírá se to. Ale u těch rapperů mi přijde, že to je čistě buď prodej merče, anebo koncerty a fakt ten rapper musí být hodně velký na to, aby buď měl, aby ho uživil třeba Instagram, jo, že už musí mít fakt jako třeba přes 200 000 followerů, jako musí být už fakt nebo velký. Spotify, Apple Music a tak. Jasně. Ale spíš mi přijde, že hodně těch menších umělců a rapperů se primárně živí koncertama, nebo mi tak přišlo, že vlastně, co pozoruju i ty rappery na sociálních sítích, tak vlastně se jich to hodně dotklo, že mi přijde, že některý to prezentovali tak, že když nemají koncerty, tak nepřežijou, že jo.
Což je i možná pravda, protože pokud to je jejich jediný příjem, tak je jasné, že potom ten člověk tak jo, jestli asi děláš nemá pátek, vůbec v podstatě co dělat. Tak každý týden nějakou akci, když si třeba předskoká, nejsi nějaký headliner, jako je Separ a podobně, tak je to tvůj hlavní příjem. To zhlédnutí taky, nejsme v Americe, že no, prostě, nebo v Německu, kde prostě ze Spotify, Apple Music ty chodí statisíce peněz, že? Já mě třeba Rytmus právě říkal, nebo jsem někde ptal, jak se o to dotklo, a teď mám to z nějakého doslechu, když nechci tvrdit, že to je 100% pravda, ale mám pocit, že říkal, že jo, se to vůbec jako nedotklo, že jemu vydělává stejně už víc Instagram, že jo? Mm. Ale to už je takový ten přelom fakt těch, já nevím, třeba 4 největších v Česku, 4 a 3 největší na Slovensku, že? Jejich jenom pár, no, takových. On se k tomu vyjadřoval, to jsem taky slyšel, že ho se to nedotklo, ale určitě mu to taky vzalo obrovský příjem peněz, že? Já jsem kdysi pracoval v Red Bullu a vím, jako kolik si berou takový lidé za koncert a jestli jezdili. Ale on jako bym právě říkal, jezdili. On říkal, že už ani nekoncertoval teď nějak v poslední době, takže věřím, že asi jako... Tak je, ale musel na čtvrtek vydali tu desku, víš, jako že nemohli odjet. Já si myslím, že to je spíš, že ho zamrzí, že nemůže odjet třeba s tou deskou tu tour, no. Možná proto vydají nějakou novou, no, a to není reklama na Rytmus. No a třeba uvažoval si, že když by ta situace byla pořád stejná, neliby to bylo jako horší, nedej bože, tak uvažoval si, že by si třeba našel nějakou novou práci, nebo by se čistě živil tím YouTubem, že to fakt jako máš už na dlouho dobu nějak připravené, že jako že... myslíš teď, jakoby, vzdory tý krize, co lidé, že by, tak jakoby já jsem nad tím neměl vůbec důvod přemýšlet, protože já si myslím, já když jako vezmu procentuálně, kolik mě to vzalo z těch příjmů, tak to nejsou fakt vůbec nějak velký jako procenta, jo? Že bych řekl, že to je třeba o půlku, tak to ne. Jasně. Mm-hmm. Jo, když bych třeba měl o půlku menší příjmy, jakoby, samozřejmě u toho youtubera to je tak, že čím víc dělá, tak tím víc má, takže já se musím koukat ne na to, kolik mám třeba za ten daný měsíc, ale kolik jsem toho udělal a jestli bych toho udělal stejně dřív a měl bych podobný peníze, takže ano, když bych před rokem toho udělal tolik jako tenhle ten měsíc, tak ty jasně. Peníze nejsou nějak prostě odlišný. Mm-hmm. Jo, takže kdybych se dostal na to, že díky té krizi třeba jsem se dostal na poloviční příjem, tak bych nad tím se začal přemýšlet. No a jak to vlastně je třeba s tím YouTubekem? Ty máš nějakou živnost založenou, nebo to děláš čistě jenom tak, nebo tam je asi nějaká speciální něco takové. Normální podnikat. Já jsem vlastně v 17 letech, nebo v 16 jsem začal vydělávat z toho nějak, takže já jsem tak v 17 měl jakoby i soudní řízení, ale jenom ohledně toho, že jsem vlastně šel před soud a abych mi dali plnoletost, abych si vlastně mohl 17 udělat živnost a mohl jsem vlastně normálně všechno přiznávat a měl to všechno v pořádku, takže já už to mám do 17 a teď mi je 22. Super. Nádhera. Že za mě já jsem to třeba nevěděl, jak to funguje. Ne? Jako je pravda, že jsme se vám tě bavili, že nevím, no. Jako jestli... No a myslíš třeba, jak se prodává ten merch a takové věci, tím jaká je situace, jestli třeba pokleslo to, jak si vlastně tvoji fanoušci kupují nějaké věci? Já jsem hlavně měl merch třeba před rokem a teď jakoby pracuju na takový celkový obnově, takže já teď rok vůbec jakoby nějak merch nepromu, neděláme vůbec nový kusy a takhle, takže já vůbec teď třeba rok vůbec jako neřeším příjem z merče. Jasně, chápu. Ale myslím si, jako, že ten merch se třeba prodává kolem Vánoc a nebo podle mě přes měsíce nejvíc prodává, že třeba rodiče objednají, já nevím, k narozeninám a takhle. Takže ve finále, já si myslím, že když to dítě má narozeniny nebo jsou Vánoce, tak třeba za těch 800 Kč to tričko nebo mikinu prostě ty rodiče. Jo, objednají, tak rodiče ty děcka milujou. Jo, není to nějaká velká položka, takže já si myslím, že asi se to nějaký procent od těm youtuberům zmenšilo, ale asi ne, o nic obrovskýho opět, no. A máš kolem sebe někoho, kdo už třeba tu nemoci prošel, nebo znáš někoho takhle, kdo třeba už ten covid měl? Jo, vím, v blízkém okolí to někdo měl a úplně bez nějakých příznaků to měli a že byli úplně v pohodě a to. Ale jako já tím, nevím, já si fakt jako myslím, že někdo tím může projít úplně v pohodě bez ničeho a někdo, slyšel jsem, že prostě pán 30 let nebo kluk, prostě 30 let, to říkali právě přímo nějaká sestřička, že všichni říkali, jak to vlastně nic není ta nemoc a pak říkal, že tam ležel 30 letý kluk a říkali mi, že měl pocit, že umře, takže... Záleží asi, jak člověk má nastavenou imunitu a... Ale zároveň, tak jak když je normální chřipka, tak já třeba mám velkou odolnost, mi přijde vůči nemocem, takže já třeba jsem měl antibiotika jednou dvakrát v životě a když jsem měl normální chřipku, tak jeden den, dva dny, já jsem úplně v pohodě, ale máš lidi, dostane člověk chřipku a skončí taky na půl, to vlastně, no, takže jako... Jo, každý člověk dostane se asi jinak, no. Jako to je pravdu, pravda, no. No, asi v kontaktu třeba s nějakýma ostatníma youtuberama, nebo máš kolem jo, sebe nějaké... Jo, tak jako by mám třeba dva, s kterýma se nějak blíž bavím. Mm-hmm.
Takže a i s tím kamarádem, s kterým jsi byl včera vlastně, že? Jsem viděl na storyčku něco. A to máme, když se bavíme, tak to máme všichni stejný. Já se jako já začukám, že jako já jsem si dělal jako s kamarádem sem do youtuberů, se to asi dotklo, jako bych řekl, nejmí, jo. Za což jako já jsem rád, to jsem za to vděčnej, ale z dlouhodobě, já si myslím, že pro nás by to mohl být průsled z dlouhodobýho hlediska, kdyby se tato situace měla táhnout třeba dalšího tři čtvrtě roku, tak ty obrovský, my třeba spolupracujeme jako z velký části fakt s velkýma značkama, prostě, že já nespolupracuju s nějakýma, nebo občas se stane, že nárazově jsou nějaký spolupráce s menší firmou, ale většinou to jsou fakt značky, které fungují na trhu třeba 10, 5 let, nebo to jsou aplikace, nebo že já nevím, jako řetězce, že jako je McDonald's, nebo já jsem dělal třeba s Burger Kingem, a to jsou prostě firmy, které mají zálohy na to, aby mohly i vlastně dávat peníze třeba rok, dva do reklamy, i když mají ten příjmy menší, ale věřím, že kdyby to mělo být třeba dalšího tři čtvrtě roku, tak i tyhle ty velké firmy najednou si řeknou a mohl by to být průser nebo něco a třeba by začaly taky víc utahovat, nevím. A to možná potom i s tím merchem by to trošku souviselo, že tím, že ti lidi tu práci třeba nemusí mít. A je taková situace, jaká je, spoustu lidí o tu práci přišlo, tak si spíš myslím, přijde, že... přijde ještě, no. Nebo spíš ještě i přijde, no, jakože třeba ti rodiče, když mají doma ty děti, tak možná si potom ani radši nedovolí ten merch a šetří třeba na tom jídle a to si myslím, že taky by potom se třeba možná odrazilo. Tak na jídle doufám šetří neuro. Ať mají co jíst teda. No. Jíst co musí. No. Na co děláš třeba v volném čase? Nějaké koníčky teďko máš? Tak cvičím a teď necvičím. No taky ne, no. A doma? Jsem z toho zoufalej trošku. Já nevím, mě to doma cvičení vůbec nějak nebere. Jako teď jsem se rozhodl jako s tím mega aktuální situace, tak jsem se teď naplánoval, že budu jezdit asi na workoutový hřiště. A zastavím se nějaký nový tréninky, když jsem na workout jako chodil dřív třeba jednou za dva měsíce. Ale asi jiná možnost nebude, no. A doma mě to nebaví. Jako kdyby byl holka, tak asi v pohodě, ale tak... Před televizí s nějakým videem, no. Že? Ne, mě to taky doma nebaví, no. Když přijedeš do toho fitka, je to něco jiného. Než no mě tam je ta energie, víš co, máš tam ty kámoše, hudba. To já neznám, to. A doma, jako, lehnout se tam na podlahu a dělat tam kliky. Ne, a ne. Ten workout asi jediná možnost teď, no. No a byl jsi už někde na tom workoutem? Jo, jo, se my máme tam kousek od nás jedno, takže... Takže to jsem dřív chodil, takže... V Ostravě jsme měli celkem problém, jakože nás tam bylo celkem dost při té první krizi v tom březnu. To vlastně pravda, že teď bylo... to tam trošku rozhánět, no, jakože... Běhání mě taky nebaví. Jsi na běh? Chodíš si zaběhat? Já jsem, když jsem chodil na MMA, tak jsem chodil běhat. A... Jak nějaké kolečku ve brusle? Kolo? Chlape, ty nejsi moc sportovec. A ty máš teďka vlastně, máš slečnu, že? Máš přítelkyni? Jak dlouho jste vlastně spolu? 7 měsíců, mám pocit. To už je docela slušný. No. Tak snad se vám daří teda. No a teď jsme si vlastně všimli, jsme to řešili vlastně v autě po cestě sem, že se ti něco stalo, nějaká nehoda. Jo, jo. Co se ti stalo? Hele, já to teď nechci rozbírat, protože se to řeší, ta situace. Chápem. Ale jakoby dostal jsem ráno na hlavu, nebudu jmenovat konkrétně, co se stalo, ale pak jsem ještě jakoby spadnul vlastně následně na obrubník, na schod, plnou váhou z velký vejšky a z toho mám to léčeno. To celé je příjemné. Jo, jo. Jako na to, jak to mohlo dopadnout, jak jsem v pohodě, no. Tak je hlavně, ty úrazy nejsou sranda. Že jsi v pohodě aspoň tak. Budu řešit nějaký ten laser na vypálení té jizvy, asi nebo vypálení, já nevím, co to za proces, ale tu jizvu tam nechci mít jako ústačí. Tak pozor, to nemůžeš to urušit. No a třeba takový už potom dotaz, jak jsi třeba na tom s angličtinou? Špatně. Špatně? No to jsme dva chlapy, no. Jsme tři. Jakož štve mě to, už dva roky jako říkám, že začnu chodit na kurzy angličtiny. Když tomu nějak nedostal, vždycky dobro čet celčit. No. No a sleduješ třeba ze zahraničí nějaké youtubery, co jsou třeba pro tebe nějaký vzor, nebo... Nebo začal jsi kvůli někomu takovému, nebo tě napadlo? Já jsem sledoval spíš Goga na Slovensku. A v zahraničí spíš jako vím, co se děje ve světě, ale nesleduju jako někoho konkrétně, že bych jako sledoval ty videa. Ale vím jakoby, jaký je trend ten celosvětový a... Že si všimáš vlastně toho, co asi přijde nového a co je trendy. No a co třeba auto, nějaké tvoje vysněné, máš nějaké svoje, co bys si chtěl koupit? M3. M3, no. No v plánu. Co se ti na tom líbí na tom autě? Všechno. Všechno, chlape.
co se tam není nic, co se ti nemůže nelíbit, víš co. Spíš tak třeba, co se mi nelíbí, jo. Tak třeba dneska jsme se s klukama bavili, jsme viděli pěknou M4, nebo co to bylo. A kluci říkali, že to má jenom zadní pole. No, na zadní kola, ale nejsme takže jako odborníci jako v autech, jo. A na starý nějaký automechanik neukřižuje potom v komentářích, jo. Že už musíš být asi dobrý řidič, když si vezmeš tak silné auto, víš? Mm, tak a spíš nebejt koko. No, asi jo, asi jo. No a no, povídej chlape, povídej. A baví tě pořád dělat toho youtubera, třeba už po těch letech? Tak já jsem měl takovou krizi, já jsem třeba 3/4 roku skoro vůbec netočil a spíš jsem se tak jako hledal. A teď jsem se zase jako to, a zase mě to baví, zase jako by jsem se v tom našel. To je asi tak ve všem, co? I jak děláš nějakou práci strašně dlouho, tak prostě přijde nějaké období, nebo ti přijde prostě, jasně, no. Tak jako se vším, že? Máš vysněné auto, koupíš si ho a za týden už by si skoupil zase jiné. No. S jídlem roste chuť. Já to měl vždycky tak, jako, že když jsem něco dělal a přestalo mě to nějak naplňovat. I třeba cvičení, nebo cvičení bych řekl ani ne, spíš to jsem jako flákal, ale bez fitka jsem ten život představil. Ale vždycky, když mám něco, co mám rád, pak mě to nějak jako přestane naplňovat, tak se radši od toho jak kdyby úplně opustím. Nebo pokusím se o to, protože si to nechci znechutit. Když se do toho nutíš pak, tak si to znechutíš a už jakoby nikdy tě to nebude bavit. Já jsem si dal takovou jak kdyby pauzu a teď jsem se vrátil a zase mě to naplňuje, že jo. Já třeba s tím fitkem, že? Taky cvičím každý den, 6 dní v týdnu a taky ale přijde to období, kdy tě to prostě už tak jako nebaví, chodíš tam, protože je to tvůj životní styl a potom to zase přijde zpátky. Ale takový s tím cvičením spíš ne, že bych si dal o to vždycky úplně pauzu, ale cvičím tak jako na půl a pak vždycky přijde to období, že začnu cvičit zase, že se najdu nějaký cíl v tom cvičení, takže ono na 100% zase zpátky. A co sleduješ teďka něco? Třeba na Netflixu, na HBO, něco, co bys doporučil? Nějaký seriál, já už nevím, na co tam mám koukat třeba sám. Já už jsem tam viděl snad všechno. Viděl jsem teď na Netflixu, myslím, Zámek a klíč se to jmenuje. No, to je bomba. Se mi líbilo, připomnělo mi to jeden film, teď nevím, jak se jmenuje, z dětství. Takový to je, no to nevím, to by bylo složitý světla. A já teď jsem tam koukal ještě na jeden. To nevím, jak se jmenuje. Je tam něco podobného, je tam to The Haunting of the House. Takový je tam lidi, když budou na Netflixu, tak to určitě poznají. Podle miniatury je tam takový malý kluk. A je má nějaký super schopnosti. Tak a to je seriál nebo film? To je seriál. Seriál? Malej kluk a něco, já nevím, co, prostě malej kluk super schopnosti, to prostě lidi najdou. Stranger Things. Chlapě, ne, tak ne, to je spíš holka. No, Eleven a podobně. A ty jsem teď na to koukal na začátek a to právě jsem přemýšlel, že to začnu sledovat. No. Ale na tom Netflixu to je hromada. Hlavně jakoby tohle, co jsem říkal, tyhle ten Zámek a klíč a ten malý kluk, jak má ty super spolnosti, tak to má český dubbing. No, super. Oni už se taky snaží, to HBO je taky chtělo trošku dohnat, tak dávalo všechno v češtině, no. Tak ten Netflix už se začal trošku do toho angažovat. No. Třeba líbí strašně Orange is New Black. To je vlastně o tom ženském vězení. Znáte? Jo, ale úplně na to nejsem. Neviděl, já mám rád horory strašně, takže já tam cením jako The Haunting of Hill House, teď tam záhadné sídlo Bláha. Na to se chystám, to jsem si teď vlastně koupil hru The Last of Us 2. No, a projel jsem si půl hodinky s přítelkyní a úplně asi jako nechceme to hrát večer, takže vždycky jsem to fakt? To je myslíš vážně. Tak ono, když máš to domácí kino, jde to z těch stran. Tak to bys a člověk za tebou běží. A na VR-ko Resident Evil 7, uvidíme. Večer. To radši ne. No a co vůbec, když se ti třeba bude dařit, a fakt to bude fajn, něco si našetříš, kam bys se chtěl podívat třeba po světě. Na nějaké místo, kde třeba ještě nebyl, kde strašně by se chtěl Ameriku dostat. Určitě. Ameriku? Mm-hmm. Já mám jako sen jednou, až jako budu v pohodě mít všechno a jako ne to, nebo prostě vydělá, našetřím se na to, že budu mít peníze fakt jako stranou, že nebudu potřebovat nikam jinam, tak bych chtěl si udělat trip po Americe, prostě tam jet, půjčit si nějaký pěkný auto třeba s přítelkyní a je tam třeba na 2 měsíce a fakt spát na těch motelech, to je, jako, to je taková vysněná dovolená, no. Jo, je to super, já jsem byl tento rok v Americe a už nikam jinam nechci jet. Jako raději budu 3-4 roky klidně šetřit na to, abych se zase jel podívat tam. No, protože je to úplně jiný svět. Byl jsem v New Yorku, třeba jako na Times Square a měl jsem slzy v očích, jo. A jak to šlo bez té angličtiny? Jel jsem tam s mojí maminkou, se svojí přítelkyní.
Ty, jako vůbec nic. Jo, ty ne, nic, jo. Jakože nic anglicky, oni neumí vůbec. Já jsem zrovna říkal, že to bych to dělal přítelkyně, no, že tam být dobře. Tak to je super, jako jo, jenom jedeš tam jako jediný chlap se svojí mamkou, s přítelkyní, obě je moc miluješ. Máš takový strach, protože ti všichni straší, že přijedeš na to letiště do toho New Yorku, budou tě tam vyslychat, proč tam jedeš a takové věci, měl jsem strach. Jestli se vůbec domluvím jakoby s tím člověkem, co nás bude, co nám bude kontrolovat ty pasy a takové věci, ale naštěstí potom to opadlo, jak už se objevíš vlastně v tom New Yorku. Vždycky se nějak domluvíš rukama, nohama, no, oni jsou asi trošku zvyklí, ale... Ale já si myslím, že ty Američani, nebo to jsem myslel, že jsou takový milí na ty turisty, jsou rádi, že se hodně zajímáš o tu jejich zemi. To je pravda. Že jako rádi napomůžou, víš co. Je pravda, že jak jsem byl ve stresu a šel jsem vlastně do té budky za tím pánem a poprosil jsem ho, jestli tady může jít i se mnou ta rodina, že neumí vůbec anglicky, tak v pohodě. A díval se na papír, protože my jsme tam jeli za kamarádkou od mamky a díval se na ten papír a že jedeme do Miami a to a říká mi tak na konci, jak byl tak tvrdý a víš o tom, že jak pojedeš zpátky, tak budeš stejně černý jak já, že tam svítí slunko, tak to ze mě tak spadlo, jako oni jsou všichni milí, na té Floridě se všichni smějou, tam je pořád slunce, takže jakoby to počasí tomu prospívá, ať jsou tam to, ale Amerika je super, to jako... Já jsem jako slyšel, já koukám třeba na to poražu, jak točím tam teď videa a... On říká, že to jakoby, jak oni jsou mlíčet, nebo co jsem slyšel, takže to je jejich takový, kdyby životní styl být milej, ale reálně jakoby je to předvářka, no. Asi jo, asi jo. U většiny, no. Nebo jasně, že někdo je fakt milej sám od sebe, ale že to spíš mají tak jako zakořeněný v sobě a reálně tak, takový třeba nejsou, ale tak jako furt je to lepší být, jak kdyby milej radši na všechny, když ten den máš blbou náladu, protože pak to okolí je takový v příjemnějším vibe, že jo. Pravda, no. Než tady, jak jsou všichni protivní, no. Že? Jak se na tebe mračí všude. No nejhorší je, že tady je každý v Český nebo tady v okolí, tady je každý nepříjemný a zároveň ještě není furt real, víš co? No, to je pravda, no. To je to nejhorší, no. Tak co, na co se zeptáme ještě? No a co nás zajímá? Co třeba ještě jsme dělali takový výcuc, co třeba ten fight mezi Mike a pánem? Mě ten... Mike se neodepisuje, nic nemám. Já jsem byl pro, je to štve, že to nedopadlo, on mi dvakrát slíbil, že to bude, ale Mike prostě se vyhýbá tomu, no. Jako myslíš kvůli tomu, že by asi nezval ten fight? Ne. Jsem slyšel, že začali trénovat, že byl někde na trénink, jak mi říkali kluci. Tak možná ti za měsíc, za dva odepíše. No to, ale to už asi před rokem, takže já jsem tam dostal párkrát asi na tréninku do držky a vysadal se na to. Nechce si dělat ostudu asi, no. On je takový. A no. Tak spíš to by ani nebyla ostuda, možná kdyby do toho ringu šel. Spíš si myslím, spíš že bylo ukázal... lidi, já myslím, že by lidi ho podcenili, že by tam vlez, víš co, že vůbec jakoby, že by se hecnul. Na to mít odvahu, že vlastně no. Tam vlez do té klece. Ještě to sleduje tolik lidí. Nutně vyhrát, ale spíš jako tu výzvu přijmout. Ne, vůbec se na to připravit, tak je to kontaktní sport, dost kontaktní a... Očividně mě srát, no. Jo? A nezaslouží si žádný respekt. Mě, tak tohle v tomhle videu dáme nejvíc hlasitě. A mě víš co, jako on člověk, který buzuje policajty a vyskakuje tam na všechny, tak by měl právě to máš pravdu, mít koule. To máš pravdu. To máš pravdu. Má takový koncept videí, že vlastně on je tam hodně drzý jako na ty lidi, na ty policajty hlavně. A jako tak, potom, když přijde na lámání chleba, má jít s tebou jako trošku pomazlit do klece, tak asi koule, by asi měl být první, kdo řekne jo a ani by nad tím neměl přemýšlet. No. Takže aspoň víme, no. No a co třeba, máš nějaké domácí zvířatko, nebo nějaké mazlíčky doma? Máme psy dva doma. Čivavy. Čivavy? To mám taky. No, a krátkosrstou, dlouhosrstou? Jednu a jednu. Nádhera. Ty máme dlouhosrstou. Dlouhosrstou? Jo. Je to super. Mazel, je dost podobná, co? Jako na to, že to je čivava, tak je... Díky. Je, na to, že to je čivava, tak je strašně velký, má 3,5 kg. Je to čistokrevná čivava. Tak jestli sedí u stolu, jak jíte jako spolu, ne, tak se nedivím. Občas si sedne tak na pokrv. No a co jinak ještě něco pověst, co bys třeba co bych chtěl lidem vzkázat, nebo co třeba zpátky k tomu koronaviru, co si třeba myslíš, že z těch opatření je třeba nutné, nebo co ty bys třeba omezil stát, nebo co si myslíš, že je třeba i fakt zbytečné? To jo, já to vlastně nechci nějak kecat, protože si myslím, že jako na to nemám vzdělání, ale prostě nejsem adekvátní k tomu, abych se k tomu... Nejsi lékař a takové. Nejsem lékař, nejsem epidemiolog, na nic to. Ale jako co já vidím největší problém, tak spíš funguje ta vláda, že... Ta komunikace s tím komunikace lidmi. Vlastně... Úplně vlastně největší problém já vidím v tom,
proč vlastně ty lidi nechtějí dodržovat i ty opatření a vlastně se kvůli tomu bouřejí, tak vlastně ten stát, mi přijde, že my jako lidi, my občané České republiky jsme se dokázali sjednotit a bojovat proti tomu, ale když my jsme pak viděli u té vlády, že vlastně dává nesmyslné opatření, jo, já teď když si vzpomenu třeba, já nevím, dejme tomu plácnu, teď to není jasný, jako konkrétní případ, není to jakoby pravda, ale zakážou v restauraci, aby u sebe seděli 4 lidi, ale pak vlastně ty lidi můžou jít třeba do parku a držet se tam za ruce, jo. Ale teď to neříkám, že to je přímo, ale takovýhle jiný případ je nesmyslný, že vlastně ty lidi si pak řekli, teď vy vlastně úplně říkáte nesmysl, že... Pak se potkají v hobby marketu, kde jde tisíc. Jo, že prostě nakážou něco, ale porušují to tímhle a ty lidi pak vlastně si řeknou, my se tady budeme snažit dodržovat tohleto a pak vy nám nařídíte tohle a hlavně tímhle tím nám třeba zakážete, já nevím, omezíte práci, ale zároveň někomu, víš, že ty lidi se pak začnou bouřit kvůli tomu, že ta vláda vlastně to úplně celý špatně podle mě koriguje. Je to občas fakt úplně nesmysl, že to nedává vůbec. Ne, nejsme epidemiologové nebo doktoři, jako jasně, jestli opatření jsou dobrá, špatná, ale myslím si, jako to stejné, co říkáš ty, kdyby třeba někdo vystoupil a řekl by, republiko, jsem tady s váma, ale pojďme něco vymyslet společně. A trošku lidsky a ne jako tělocvikář, který přijde jako nasolit děcka do tělocvičny. Možná i tím přístupem by se na to ti lidé dívali jinak, jo. Ale jako... by se podle mě jako ty nařízení měly prostě dodržovat, protože nerespektování vlády vede akorát vlastně k chaosu, že jo. A bude to trvat déle a déle, že? Jo, za prvý bude chaos a... Chtěl jsem říct, že to bude chaos, prostě že by se mělo poslouchat to nařízení vlády a samozřejmě pro tomu, když nám to přijde špatně, tak by se proti tomu určitě mělo nějak bojovat, ale bojovat nějakým inteligentním stylem a ne jak opice prostě. No jasně. A, že jo, to, že začneme nosit roušku, plivat po sobě a já nevím, Bůh ví co, běhat v ulicích a dělat bordel, to není řešení. Nic, co by tomu prostě nějak pomohlo. Já neříkám, že tady máme, já taky nejsem určitě názoru toho, že když se děje něco špatně, tak sedět jako ovečka doma a poslouchat, jo, to určitě ne, ale bojovat proti tomu nějak rozumně, hledat řešení, dávat nějaký návrhy, jo, chovat se jako inteligentní člověk, jo, nejsme prostě opice. Jasně. Přece fakt, no, je to docela těžké, no, protože občas i ty opatření nejsou úplně fajn, zamezí to. Jak nám, tak i ostatním lidem docela tak činnosti, dopad které... na ekonomiku to má, ale tak oni přemýšlí vlastně nad tím, že to jsou peníze. No. Nejhorší na chcou tom je... Chcou ochránit prostě lidi a chcou, aby to co nejrychleji vymizelo, jenom to no, asi mě, úplně... Ta vláda by měla jít příkladem, že jo, prostě měla by ti lidi... Já si sám za sebe myslím, že ti lidi už té vládě ani moc nevěří a tak že to spíš berou na lehkou váhu z toho důvodu, že prostě tam jsou věci, které... U toho, že nejsou... možná na schvál, jako jo, takové věci, že... Říkám, to je ten největší problém, přesně, že ta vláda... Není že... důvěryhodná. No, prostě. Že lidi vlastně vládu poslouchali, my všechno tady se semkli, šili roušky. Takže ta vláda, když pak, jakoby, přesně říkám, udělá nařízení, a pak udělá druhý, který vlastně narušuje to první, ale pak tohle to dělá každý týden, tak ty lidi ztratí důvěru v tu vládu a mají za blbce a vidějí, že vlastně ta vláda jim omezí třeba, víš, a pak už se vytvoří takový svůj pohled, že aha, tak vy mi tady zakazujete, vy mi nedáte peníze, vy jste mi vzal práci, vy jste mi zrušil podnikání a pak ještě udějí takovýhle debilní nařízení, kterým se v podstatě, jak to říct slušně, dopusy, tak chápu, že ty lidi se jsou pak prostě naštvaný, ale říkám, bojovat s tím nějak prostě rozumně, jako inteligentní občané a ne tady dělat prostě bordel, nenosit roušky a to není řešení, to je prostě akorát hloupost. No a asi by bylo fajn, jedna z hlavních věcí, jak bychom to, nebo jak bychom to mohli změnit, je asi jít k volbám, protože je dost velký problém, že strašně moc jako mladých lidí k těm volbám nechodí, že? Hlavně, že jo, všichni si stěžujou, vidíš to denně na těch sociálních sítích, kde se fakt stěžujou, ale pak nejhorší je to, že ten člověk si řekne, a tam, když tam nepůjdu, tak to se nic nestane, že? A pak, když si to řekne každý, tak to pak tak vypadá u těch voleb. Jasně, já jsem i za to, že jako volíme spíš menší zlo, vždycky v té politice asi tam nebude úplně někdo rovný, ale... Myslím, že takovou zajímavou věc u Dominika Ferho na Instagramu, kdy on vlastně dával, že do 30 let, jako občané ČR, tak do 30 let jsme tady, tvoříme, já nevím, teď opět plácnu, ale bylo to fakt velký číslo, třeba 30%. 3 miliony nějak. 3 miliony, já jsem chtěl říct, což máš 30,
procent, třeba jo, i víc, to je přes 30% prostě občanů České republiky a teď opět řeknu zase přibližný číslo v parlamentu nebo ve vládě 200 lidí, říkal v té sněmovně, a z toho do těch 30 let tam jsou asi 4 lidi nebo 5 lidí, jo, což prostě vypovídá o tom, že by ty procenta taky měly nějak sedět, aby tam někdo prosazoval vlastně ty naše zájmy, které máme i my mladší, ale když my mladší prostě nepůjdeme k těm volbám a ty lidi se tam prostě nezvolíme a nedosadíme si je tam v podstatě my na to máme právo, ale když to neuděláme a budeme sedět doma, tak pak nemůžeme koukat na televizi a nadávat na ně, když my jsme je tam poškali být. No. Přesně tak. Jako. A co třeba máš za sebou za školu? Máš nějakou školu? Mm-hmm. O základku. Základku? Já jsem byl po základce, co jsem byl na Gimplu, nebo na, tam bylo přesně tak to bylo jako Gimplu, byl jsem tam vlastně na multimediální tvorbě. Přičemž já jsem pak vlastně začal dělat ten YouTube a začal jsem to dělat fakt jako naplno, protože říkám, od 16 jsem se tím začal živit, takže jsem měl vlastně něco na full time a zároveň jsem chodil do školy s tím gimbal, nebo s tím jako, s tou multimediální tvorbou, jak jsem tam byl, tak to prostě nešlo. Tak jsem pak ještě zkusil jít na dvě školy, kde jsem myslel, že to bude lehčí nějaký individuální a plán nebo něco takovýho, ale nakonec jsem to pak od toho úplně opustil, takže jsem to nedodělal. No cože? Jako říkám, já... To, mě to, hele, já začukám, zatím mi to nějak nechybí, krom té angličtiny, ale tak když něco budu potřebovat vědět v tom životě, tak to doučím. Jako mi chybí teď ta angličtina, tak si prostě domluvím kurzy a budu chodit třeba dva roky na angličtinu, pak poletím někam mimo ČR a doučím se to. No. Jako neříkám, že není to správná volba, asi jsem to tehdy měl, nebo mohl zkusit dodělat, ale jako nelituju toho. Mě to jako, já zase věřím, že jsem, kdybych zůstal na té škole, tak věřím tomu, že bych to tehdy nerozjel tak, jak jsem to rozjel a přišel bych o tu příležitost tehdy. Takže v podstatě dá možná se říct, že jsi jeden z takových těch prvních větších, co tady... Já jsem si myslím, že byl takový ty druhý vlně hned za začátku těch prvních. Byly ty první, fakt úplně první a já jsem byl hned taková ta druhá vlna, co s nima začala. No. No a co třeba rodiče, třeba já si představit, že mi přijde 16 letý syna řekne, nebudu chodit do školy, kašlu na to, budu se tady věnovat internetu, YouTube, co třeba jako reagovali. Spíš bylo tak, že rodiče viděli, že z toho mám už nějaký příjem za prvý a za druhý viděli fakt, že jakoby, hlavně já jsem dojížděl, takže viděli, že, a když jsem nebyl na intru, tak jsem tam zase dělat nemohl, tak viděli, že jako to nejde moc mi spojit, takže to není takový, že jsem si řekl, nechci chodit do školy, kašlu na to, jasně. Ale že tam bylo hodně důvodů, ale samozřejmě nebyli rádi, proto a já jsem taky měl v sobě takový blbý pocit, proto jsem pak šel na dvě školy, že jsem furt hledal nějakou alternativu, takže to nebylo jako tak, jako, jak někdo přestane chodit do školy a vykašlel se na to, to ne. Tak jsou nakonec rádi asi, ne? Jsou na tebe pyšní? No, tak to má být. No co, chlapáku? Co nás zajímá ještě? Z čeho bychom mohli ještě vyspovídat? Já nevím, už jsme tady projeli všechny otázky, co jsme měli napsané. Tady, nějaké rychle. Co jsi to tu psal, milvky nebo tinky? To snad ne. Kočka nebo pes? No, no, trenky nebo slipy. Ne, tak asi můžeme ukončit to video. Já si myslím, třeba, že... Co bys třeba chtěl jenom ještě vzkazat třeba na takový konec? Jak už k těm opatřením nebo k tobě? Jo. Tak já nevím, ještě k těm volbám určitě, prostě jestli vám je 18+, tak místo, já jsem to říkal i na Instagramu u mě, když jsem se o tom bavil, já nerad do těchto témat nějak zabrušu, ale říkám, každý Čech má, když by se to spočítalo za celý rok, tak má x hodin na to, v hospodě, u televize, po telefonu, já nevím, Bůh ví, kde jde, na Facebooku vypisovat, x hodin na to, vypisovat o tom, jak to tady je v Česku naprd, jak to je, jak tohle to stojí za huby, tohle stojí za huby, ale pak když má zvednout prdel a dojít k těm volbám, něco hodit tam jeden lístek, což trvá třeba 20 minut, nebo i kdyby z nějakou cestu, ale i kdyby to trvalo hodinu, nebo dvě hodiny, tak to prostě tak se na to vykašle, tak říkám, tak zamyslete se nad tím, kolik je to času a co to může změnit. A hlavně se zamyslet nad tím, že každý říká, když tam půjdu já, tak to nic nezmění, ale tohle to, když si řekne, má to smysl. Tohle, když si řekne milion lidí nebo půl milionu lidí, tak to změní sakra hodně, takže všichni se nad tímhle tím zamyslete a jednejte prostě sami za sebe a běžte tam. Spousta lidí neví, koho má volit, ale myslím si, že každá ta strana má všude na svých webových stránkách svoje volební kampaně, můžete si to všechno prostudovat, kdo by se vám líbil. A nebo když jste tam rádi viděli. A nebo když je prostě změnu, tak každý nechce Babiše, každý říká, že nechce Zemana, tak dejte aspoň někoho jiného, nebo já nevím, no. Přesně tak, přesně tak. Není to jenom o tom plakat doma, že u počítače, u telefonu, vlastně všude jde to jde a nic pro to neudělá, no. Přesně tak. Dobře, tak moc krát děkujeme, že jsi přišel. Jo, moc děkujeme, že jsme tě mohli vyspovídat, že jsi k tomu vyjádřil a doufáme, že se vám naše video bude líbit a děkujeme, mějte se hezky, dobrou noc, dobré ráno, dobré odpoledne.
Mějte se hezky. Děkujem. Ahoj. Díky. Čau.